Dobrý den, dámy a pánové, já vás opět vítám v online prostoru v této nejisté době a dnes se podíváme na život naší planety. Bude to v uvozovkách tedy život těsně na okolo narození, po narození a podíváme se na mládí té věcičky, po které tedy běháme, díky které vůbec můžeme tady být, existovat a vlastně žít. My se budeme věnovat takovým geologickým etapám, geologickým obdobím. Já k tomu budu hodně používat toto znázornění, protože mi pro základní školu přijde poměrně hezké. Zase je to tedy poměrně zjednodušené, ty jednotlivé mezírky tam asi úplně neodpovídají, což je jasné, ale když to budeme brát s určitým nadhledem, tak si myslím, že nám to velmi dobře poslouží. Podívejte se, v tomto obrázku máme 4,6 miliardy let vývoje naší planety. Úplně nahoře máme človíčka, takže to je období, ve kterém se pohybujeme zrovna my. A čím níže v této struktuře půjdeme, tím déle, dále do historie se podíváme. Jo? Takže je to takové roz. Těch jednotlivých geologických etap. A my se dnes budeme pov... zabývat tou první, a na to jsou takzvané Prahory. Prahory je geologické období přibližně před 4,6 až 2,5 miliardami let. Takže je to období, které trvá nějaké dvě miliardy, je to opravdu poměrně dlouhé období. A během tohoto období vzniká, nebo na začátku toho období lépe řečeno, vzniká planeta, na Země. V současné době, když se vyučuje toto téma, tak se hovoří o dvou takových, řekněme, hlavních hypotézách. Ta jedna hypotéza, řekněme, je založena na, spíše na nějaké víře. To znamená, věříme, myslíme, tvrdíme, že naši planetu vytvořila nějaká entita. Něco, co můžeme z hlediska zjednodušení nazvat jako Bůh? Potom křesťané mají Bůh s velkým B, že jo? A právě to naše, naše evropské společenství bylo hodně ovlivněno tím křesťanstvím. A na základě křesťanství, tedy planetu, vytváří Bůh. Stáří planety podle Bible bylo několik tisíc let. A ve později se ukazovalo, když se ta věda zlepšovala, zlepšovala a měli jsme lepší a lepší metody různého měření a analýzy, že to stáří naší planety. Není tisíce let, že není ani miliony let, ale jsou to miliardy let. Ukazuje se, že to bude pravděpodobně těch 4,6 miliardy let. Druhá linie, taková ta vědečtější, Hovoří o tom, že naše planeta postupně vzniká nějakým nabalováním částic. No a je to jako tělesa, která vznikají v tom kosmickém prostoru. To znamená, na začátku existence planety byl tedy nějaký prach, byly nějaké plyny, kameny a tento prach, kameny a podobně se začínají spojovat dohromady díky síle, která se nazývá gravitace. Pochopení gravitace je poměrně náročné, protože to je síla, která pravděpodobně bude souviset s časopisem prostorem, dokonce s jeho zakřivením. No a dokonce představte si, že gravitační pole má i svoje vlny, takže pravděpodobně existují, existuje určité gravitační vlnění. Takže je to opravdu, opravdu taková poměrně náročná kapitolka. Pro nás je to celkem jednoduché, pustíme předmět a ten jde k nějakému tedy centru, ale zase tak jednoduché není. To není. Obecně platí, že čím je těleso hmotnější, tím větší gravitaci u něj můžeme očekávat. Takže když vznikala naše planeta, nabalovala se, zvětšovala se, měla větší hmotnost, tak ty její gravitační ručičky v úvozovkách dosáhly dále a ten materiál se krásně postupně nabaloval, až došlo k určitému vyčistění o naší orbity, to znamená prostoru, kde ta planeta krouží kolem našeho Slunce. My víme, že jsme třetí planeta od Slunce, my víme, že vzdálenost od Slunce je přibližně nějakých 150 milionů kilometrů a jsme v zóně, kde pravděpodobně mohl a taky vzniknul život. V této zóně a pravděpodobně do jisté míry se nachází částečně i Mars, tam je to trošku ale komplikovanější, tam z nějakého důvodu nebo hypotéza je, že tam pravděpodobně život byl, teď se tam hledají nějaké důkazy, ale z nějakého důvodu došlo k vymizení toho nadaného života. No a v tomto období, v období Prahor se pravděpodobně vyvíjí i náš věrný druh, je to měsíc, naše planeta má jeden měsíc s velkým M, samozřejmě existují planety, které mají několik desítek měsíců, existují planety, které nemají měsíc, například Merkur je úplně bez měsíce. No a ten měsíc pravděpodobně vzniká nárazem nějakého velkého tělesa a také tím nárazem pravděpodobně dochází k vychýlení naší zemské osy, která je vychýlena o nějakých 23 stupňů přibližně. Jo, to nějakých 23,5 stupně. No a díky tomuto, se, díky tomuto se potom v našich končinách střídá jí roční období. I když takovéto dělení na jaro, léto, podzim, zima v poslední době z hlediska globálních změn už není tak ostré, jako tedy bývalo. Na začátku existence naší planety byl povrch rozhaven. Bylo to proto, že jak dopadala ta jednotlivá tělesa, tak ty dopady sebou nesly velké množství energie a opravdu ten povrch byl naprosto pro život, tak jako, jak ho známe, nevhodný. Byla to rozhavená pro život úplně nevhodná prostě masa. No a časem, jak postupně došlo k vyplýtvání, k vybrání těch jednotlivých těles, tak náš povrch postupně chladne. Jako první na naší zemi byly horniny magmatické. A my když jsme si potom uváděli přechody těch hornin, magmatický, jak jsme si uváděli horninový cyklus, taky ty magmatické horniny jsem stavěl na začátek a to právě proto, že opravdu oni byly na naší planetě vůbec jako první. No a díky tomu, že naše planeta byla rozžavená vesně skrz na skrz, tak mohlo dojít k nějakému seřazení na základě hustoty. Vemte si, když budete mít, dějíme tomu olej a vodu, promícháme to, tak tam dojde k rozdělení toho oleje, který půjde nahoru, voda půjde potom snědem dolů. A něco podobného se stalo i zde. A takové ty nejtěžší prvky tak se umístily hlavně do našeho jádra, které je poměrně hmotné. No a v tom našem jádru například můžeme najít poměrně velké zastoupení železa a na dalších prvků. No a vy víte, že k prochladnutí planety skrz na skrz nedošlo. Máme žavé jádro, ta teplota v tom jádře se může pohybovat kolem 5000 stupňů, je tam ohromný tlak. No a nejde o to, že by opravdu to teplo tam bylo zakonzervované jako v termosce, ale uvnitř naší planety se odehrávají různé děje, různé pochody, ať už je to tření, ať už jsou to nějaké radioaktivní přeměny, které to teplo v podstatě emitují vytvářejí. Jo? Takže na to je velmi důležité. No a to, že máme nějakým způsobem polotekuté jádro, tak sebou nese existenci magnetického pole, bez kterého by ten život na naší planetě existovat pravděpodobně nemohl. Postupně povrch planety chladné. Tím, jak chladne, tak se vytváří nějaké pevné struktury. Postupně se tady objevuje sloučenina velmi důležitá, která se nazývá voda. Zase nějaké hypotézy říkají o tom, nebo hovoří o tom, že voda se pravděpodobně byla donesena nějakými kosmickými tělesy, pravděpodobně nějakými meteority, což je do velké míry možné. Vemte si kometu obyčejnou v uvozovkách, to je těleso, které je složeno převážně z nějaké zmrzlé vody a podobně. No a postupně se utváří nějaké sféry, atmosféra, hydrosféra, litosféra, takže tyto obaly zemské velmi dobře známe. No a taková ta prvotní atmosféra měla úplně jiné složení než atmosféra dnes a obsahovala různé látky, mezi takové ty prvotní, tak mohl patřit třeba vodík, byl tam nějaký amoniak, mohl tam být metan, mohla tam být vodní pára, mohl tam být sulfan, těch látek bylo opravdu hodně. A dlouho se mělo za to, že organická chemie, a to znamená chemie nějakých organických entit, něco něčeho živo, živého, životného a anorganická chemie, nejsou obory, které jsou striktně oddělené. To znamená, něco živého nám nemůže vznikat z ničeho neživého. Tam byla jasná linie. No, v roce 1952, nebo v 50. letech, byl proveden a zveřejněn takzvaný Millerův Ariův experiment. To byl velmi významný experiment pro chápání vzniku života, kdy v podstatě pánové měli takové nádoby, v těch nádobách tak měli právě plyny, jako je vodík, Amoniak a podobně, měli tam zavedené elektrody a oni nechali nějakou dobu probíhat ty plyny v těch uzavřených nádobách za přítomnosti těch elektrod, elektrického nějakého napětí. A po nějaké době se zjistilo, že ten uhlík, který tam byl přítomný, ten anorganický, začal vytvářet organické molekuly na bázi, dejme tomu, proteinu, na bázi bílkovin. Což byl neuvěřitelný objev, byl to objev, který posunul lidské vědění zase o mnoho-mnoho dopředu, protože tento objev podpořil právě hypotézu, že život se mohl vyvinout z nějakých, z nějakých neživotných nasloučení. Jo? Že pravděpodobně vznikaly nějaké prvotní látky, prvotní řekněme nějaké proteiny, nějaké třeba nukleové kyseliny, které se začaly potom nějakým způsobem obalovat, byly chráněné. No a ten vůbec ty myšlenkové Kode jsou tady velmi, velmi složité souvisí s tím například jméno Oparin a tak dále a tak dále. těch jedinců, lidí, významných vědců, kteří přispěli svými vědomostmi, je velká spousta. No a dnes se odhaduje, že jakýsi prvotní život nebo náznak toho prvotního života, života je dokonce už před čtyřmi miliardami let. Takže to je naprosto neuvěřitelné číslo. Ono to číslo, když jsem to studoval, tak se pořád posouvá. No a takové ty prvotní, řekněme, opravdu živé entity, tak byly nějaké jednoduché bakterie, jo, takové, zase to trošku zjednoduším, ale byly to nějaké bakteriální útvary. No a bakterie zůstaly na naší planetě na do dnešních dnů, jsou to organismy, které jsou pro ten svůj tak poměrně přizpůsobeny. dokonce jsem slyšel názor, že kdybychom vzali hmotu veškerých bakterií živoucích na naší planetě a hmotu ostatního živého, že by to bylo jedna ku jedné. jestli to je pravda, to úplně říci nedokážu, je to pouze tedy samozřejmě nějaký odhad. No a jeden typ těch bakterií dokázal nebo začal produkovat kyslík. Dokázal takzvaně fotosyntetizovat. Toho kyslíku v atmosféře bylo v té době poměrně málo, ale tady vznikají synice a tyto synice z nějakého důvodu začínají produkovat kyslík. Kyslík byl pro tamní organismy nebo pro organismy, které žily v té době jedovatý. Došlo k tomu, že velká část těch organismů vyhynula. Mimochodem, vyhnutí určitých organismů není v historii vůbec nic divného. Existují opravdu období, kdy docházelo k obrovskému úhynu těch daných organismů, těch druhů. No a postupně nám začínají vznikat organismy, které fungují nebo mají metabolismus na bázi kyslíku. Jo? Oni dýchají kyslík. I dnes existují bakterie, takzvané anaerobní. To jsou bakterie, které nepotřebují kyslík, nebo ten kyslík je pro ně jedovatý a oni se vyskytují například někde v extrémních podmínkách, jako jsou sopečné průduchy. Jo, Takže v anaerobní bakterie dokonce takové můžeme mít i v našem těle. No a v tomto období také postupně začínají fungovat nějaké geologické děje, začíná fungovat eroze. Vemte si, máme už prostředí, které, nebo prostě povrch, který je tvrdý, začíná nám pršet, fouká vítr, a takže opravdu se může spouštět, nebo mohou se spouštět erozní činitelé. Tady máme typickou vodní erozi. Podívejte se na ty zákruty, na ty velmi krásné meandry. No a když se podíváme, tak toto budou nejspíše horní Usazené, protože tam vidíme nějakou krásnou vrstev na to. To všechno jsme si tedy řekli. A ještě jednu věc jsem zapomněl: díky kyslíku vzniká tedy ozon a ozon nás chrání před UV zářením. Jasný. No a rozbíhá se tedy ta fotosyntéza, to jsme si řekli. Tak tady nějaké shrnutí, můžete si to přečíst, vypsat poznámky, tak jak budete potřebovat. Zastavte si prezentaci a já půjdu rovnou dál a ještě si vezmeme rovnou takzvané Starohory. Takže teď jsou tedy všechny. Všechny poznámky. Starohory. Podívejte se: toto je nějaký nákres toho, jak to v těch Starohorách mohlo vypadat. Kdo dával v přírodopisu pozor, tak podívejte se: v zadní části můžeme vidět takzvané stromatolity. A tady dávám zase easter egg pro moje žáky, pokud mi napíšete, kdo co co to je stromatolit, tak u mě máte tedy jedničku. Tak pojďme na to. Starohory je geologické období, které navazuje na prahory, takže se pohybujeme tady v tom měřítku zase o něco výše. No a její stáří tohoto období je asi 2,5 miliardy až půl miliardy zpátky. Jo? Takže je to před 2,5 až 2,5 miliardami až 500 miliony lety. No a z tohoto období už máme nějaké prvotní fosilní nálezy, Problém tady ale je, že většina organismů, které žili v této době, ještě nevytvářely nějaké pevné, tvrdé schránky. Vemte si, co se nalézá většinou z hlediska těch fosílí. Většinou jsou to tedy nějaké tvrdé struktury, jako jsou kosti, nebo nějaké vnější tvrdé schránky. Ale v tomto období žili organismy, které tu tvrdou schránku ještě tolik příliš netvořily. No a nebo opravdu došlo k devastaci těchto prastarých struktur, takže jakýkoliv nález fosilní z tohoto období Jí má cenu prostě zlata. Je to neskutečný, neskutečný nález pro ty dané odborníky a je to úplně nadšení, kdy se něco podobného povede. Postupně dochází k nárůstu koncentrace kyslíku. Tady ještě jednou jsou potom ty stromatolity, a díky tomu nárostu se zefektivňuje, řekněme, metabolismus organismu a začínají se objevovat složitější buňky. Ty bakterie se řadí mezi takzvané prokariotní organismy. Organismy, které nemají pravé jádro, mají takovou zjednodušenou stavbu, ale postupně se nám vyvíjí eukaryotní buňky, buňky, které už mají jádro, a jsou to ty buňky, ze kterých je například složené naše tělo. No No a mě to nedá a my bychom si měli velmi rychle zopakovat stavbu buňky, protože to je, myslím si, alfa a omega biologie. Tak pojďme na to schválně, jestli to dáme. Na povrchu buňky bývá cytoplazmatická membrána, na která je tvořena dvojnou vrstvou fosfolipidů, je polopropustná, víme moc dobře. Některé buňky mohou mít další, takovou, další takový obál a to je buněčná stěna. Ty bakterie potom mohou mít třeba i slizové pouzdro a tak dále. A tak dále. Oni jsou velmi odolné. Uvnitř té buňky je jakási polévka v které kterém říkáme cytoplazma. Dále zde máme řídící jednotku, určitě víme, tušíme, že to je jádro. Jádro potom obsahuje takovou knihovnu genetické informace, je to prostě DNA, deoxyribonukleová kyselina. Potom tady mohou mít některé buňky vakuolu, to je jakási spižírna, zásobárna, nalezneme ji hlavně u buněk rostlinných. Dále potom jsou tady organelky, díky kterým probíhá fotosyntéza, to znamená chloroplasty, zase zejména rostliny, no a dýchání probíhá v mitochondriích. Já tady na úrovni základní školy samozřejmě nemám další aparáty, které tam jsou, takže jim nacházíme tam například endoplasmatické retikulum, nacházíme v buňce ribozomy, nacházíme v buňce třeba Golgiho aparát, ale mně na úroveň základní školy to bude stačit v této podobě, tak to se s tím tedy spokojím. No, a, a relativně nedávno, a, nebo nedávno, ono se ví, že na konci Starohor pravděpodobně existovaly takové zvláštní organismy. A, byla to takzvaná fauna Ediacara. vypadala nějak takto, jako vidíte tady na tomto, na, na tomto obrázku. A, a, a oni vypadali trošičku jako, dejme tomu, nějaké listy, ale podle všeho se jednalo tedy o jakési živočichy. Organismy příš, spíše tedy podobné živočichům a, a ta fauna byla nazvaná podle oblasti Ediakaru, kde se tedy vyskytuje nebo kde byla nalezená a tyto organismy pravděpodobně zcela vyhynuly. Je to nejspíše jakási slepá vývojová linie. No a v těch prvohorách, potom, které budou následovat, začíná vývoj organismů a ten vývoj směřuje až k dnešním organismům, které nacházíme na naší Planetě. Tak, já vám tady děkuji za pozornost, doufám, že to povídání bylo jasné, ono je takové schrnující, je to taková spíše pohádka a budu se těšit u dalšího videa naslyšenou.